Tadáš, kolik jsi trefil zatím gólů? Všechny podle mě. Ahoj, pozdrav. Ahoj. Takže jsi vysral myšot? Yes. Ale tady jsou právě s prosama. Takže já a Lenka Pokorná připravili překvapení. Já i tvoje máma ti přejeme ještě všechno oslas narozenina. Je to i od Lenky, že jo? Od Lenky. A je tak narozenina a je to v podstatě pro nás pro všechny zároveň. Ale je to hlavně pro tebe, ale... Nekecej, koňská! Ukáž. Ty vole. Os. Jak to chutná? To bíra. Totální Grcko hodil. Počkej, já si nemůžu vybát, jsem retard. Jo, to bylo. Jedeme! A nedal jsem se ani důvod. Dej si. Samé kubický, vole. Pokud pozor, tak to Ještě pořádný forka, no. no, ale ještě. My se samem tady, že jsme na Káry a Dáňa. Učí mi někdo 2 kluci, já se Na Gajdoš, vole. A jenom Dáňovi to kupuju vám, v tom čuráku. No, čuráku. Takže dneska to bude hoši, dneska jdem do Hoveru. Vy jste hulili, ne? No, ne. Ne. Kolik to stojí? Dobrý, kolik to stojí? 40, to je prdel. Cože, fakt? Samuel šel do nosu. Počkej, jak moc to bude to, takhle. Řekni nějaký moudro, zdravím. Dneska to bude crazy, je tu lidi jak sraček a víc lidí tady nemůže být. Pozdrav. Čau, cigáni jsou mrtky. Jsme nachceli do vínové láhve a pak to oba vypili. A se z toho oba nemocní. Jsou plný stoky věbaný HIV, Počkej, já si dám tady. Já mám 4 kokobatr. A to musím podpořit, vole. Dej mu. Neví co celý to všechno, vole. Za 4 A. Oslavené, jsme posled. Okay. Je to tam. Odjel. Tadáš má pro vás půlnoční překvapení. Ty vole, Tadáš dneska nejde. Tady zapíš žál. Samé, pojď na quest. Tady vidím, vole, síreček. Samé dělej. Pojď dělej, pičo. Do hajzlo, ty nemůžeš žrat, ty vole, si debil. Síreček. To nemá. To je tlustý praset. Hej! To z toho, že to vole jenom hraješ asi u počítače a já tam každý den, no. Kdo tě byl natáčet? Security. Sorry. Dennis Týdvik, co dá? Děláme urbex, ty vole. Petr jde do autobusu. Tady tu? Hej, Dáňo, co tady provozuješ? Dáňo oslepl, nebo 10%. To měl bude kámo, to byl čistý rých, přísahám. No to je hrozný cringe. Samé tě na to člověk češ. Točí to vidou na neba. Dejcha vzduch pod hvězdami. Moje aura. Kunda! Prav to! Co mu je? Počkej, já za řešení. Je Eden! Nahlásil z Olíka. Kamo, skemr zasranej, vole. Dejte mu ban. Nemůžu na Já jsem šel za to učitelko, ona Ježíš nazdar a já vole, nejsem Tomáš, ale Já jsem. Samueli, dělej piču. Samueli, dělej piču. Tak pojďte, dejte, naložte mi to. Co tady píte, tam jsou hovna, ne? Já losu teď. Začíná, je to v prdeli lidi. Olík! Heineken suit, kurva, jdem pro něj. Jdeme za pohotovost. Co meleš? Jo, ten Marťas. Jo, ty posíkal, ty vole. Houby musíš teďka, dělej. Přijdi stop, dej takhle. 3, 2, 1. Dobrý! Ještě, tak počkej. Ježišimaria. No moment! No moment. Holky, nechcete pivo? Přímo do huby. 3, 2, 1.
Tady někdo pivo zadarmo! Šimon do huby! Heineken, do huby! Já nepiju pivo. Tady najdi nějakou Tady nějaká, pojďte, pivo! pojďte, do pusy. Jo! Za mnou! Tam je VIP, kde byla. Ale my jsme VIP, pojď. Hej, Alešovi, kámo. Aleši, pojď. Tady je 2, 1. Maturitu. 2, 1. Pořádně tam počkej. Hej, počkej. To bylo, ale nemůžu. A teď Samuel. 2, 1. Kámo, tak ty si přijmuj největší kamšot od největší. Viděl jsi to? Dobrý! Hej, tak mi ukaž na tobě, jak to vypadá. Samé! Tady mu, Dáňo! Kolik tam je? To je rekord, kámo, to je rekord. Já to nechci už natáčet. Bobe, kde je, kurva? Já se teďka nabudu do toho dolu. Kámo, teď jsem ti ho ukázala. Já jsem to viděl. To nemůžeš říkat. Viděl jsem to. Jakože no, tak 5 z 10. To ne. Kámo, to si děláš prdel, ne? Oni jsou tady. A já jsem upřímnej, víš co? Jsem.